Udělali jste si společnou fotku s Tomášem Plekancem, že byste se vlastně potkali jak v roce 2016, tak i 2015. Jako fotku, vždycky se dělají ty týmové klasické fotky, ty, které pak už někdy moc vidět nejsou, medailovou spolu bohužel teda máme, vlastně jednu máme z Bratislavy, ale jinak já jsem na tohle moc nebyl, že bychom se někde fotili po kabinách nebo někde jinde, takže spíš jenom ty vzpomínky v hlavě a to, ale že bych měl doma tuny fotek, určitě ne. Tomáši, máš tu fotku na Instagramu? Myslím, ne? Že ne, v té době jsem asi neměl Instagram. Tak se můžete fotit tady selfie, to znáš, ne, určitě. Slyšel jsem o tom. Slyšel jsi o tom, jo? Tomáš, nemáš u sebe telefon. Nechceš tady udělat jedno selfiečko? Můžeš to pak dát na Instagram, to by mohlo dobře fungovat. Prosím vás, někdo v publiku, udělejte klukům fotku, ať si to Pleky může dát na Instagram potom, konečně. Vegi, nemáš telefon? Díky.